Objevila se nová forma skemu, Anomaly opouští CS2 a Faceit zabanoval přes 300 legit hráčů. Giveaway je na konci videa. Erou na svém Twitteru postnul ukázku nové formy skemu. Jedná se o kvérském, kdy získají kompletní přístup k vašemu Steamu. Pokud vám někdo pošle falešný link na Steam a vy se přihlásíte, tak vám dojde takovýto e-mail. A jestliže zašlete i kód, který vám došel přes SMS, tak máte pouze dva dny si změnit heslo a ostatní údaje, abyste si zachránili váš účet. Jestli si chcete být jistí, že vás nikdo neskémuje, tak buďte ve svém prohlížeči přihlášení na Steam a když se budete chtít přihlásit na jinou stránku, tak vám to automaticky nabídne váš Steam jako možnost tak poznáte, že ta stránka je legit. Pokud jste byli hacknutí a potřebujete pomoc, tak mi můžete napsat na mém Discord serveru a já se vám pokusím poradit. A teď něco o sponzorovi. Sponzorem videa je stránka Silver kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlení na jejich úvodní stránce. Na Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. CS2 komunitu opouští tři velké osobnosti: Anomaly, Niok a Thaur CS. Ti se rozhodli na dobu, dokud nebude CS2 mít normální antičít, odstoupit kompletně od CS. Nevím, jestli to mám chápat tak, že nebudou vůbec od CS2 vytvářet content, nebo to prostě nebudou jen hrát. Doufám, že Anomaly bude furt dělat jeho crazy openingy a Thaurus stále přinášet nějaké novinky ze světa Counter Strikeu. Naprosto chápu jejich rozhodnutí, sám jsem premiéru nehrál už asi tři měsíce. Věřím, že kdybych to zapl, tak to bude naprosté HVH. Než jsem přestal, tak jsem měl něco málo přes 21,5 tisíce ale to bylo ještě v době, kdy cheatři nebyli tak rozšíření. Ale podle zahraničních content creatorů je hra nad 18 KL dnes bez cheatru téměř nemožná. Jestli to takhle bude pokračovat, což si upřímně myslím, že minimálně čtvrt roku bude, tak jediná cesta, jak si zahrát bez cheatru, je na Faceitu. Tak, jak jsem v tomto videu říkal, tak Faceit zabanoval legit hráče, kteří si jen vyzkoušeli cheaty od Valve. Dohromady zabanovali celkem 340 lidí a i když jsem doufal, že nedají bany na dva roky, tak přesně to se. Stalo. Nikdo ze zabanovaných nedostal nižší trest, i když jsme se v komentářích pod minulým videem shodli, že dva roky je až moc. Musím ale říct, že Faceit má dobrý point a to takový, že jsou tady, aby podávali ty nejlepší kompetitivní podmínky, s čímž naprosto souhlasím. Ale stále dva roky je neskutečně dlouhá doba za využití in-game bugu a pokud máte ban na Faceitu, tak můžete hrát jen oficiální matchmaking, kde se cheatroom nevyhnete. Otázka je, jestli vám dříve vyprší ban na Faceitu nebo Valve udlá Anti -cheat. Napište mi dolů do komentářů, co si myslíte, že vyjde jako první. Zapojíte se tak i do měsíční GBB. Více informací máte v popisku. Děkuji Ksefonovi za členství Force. Vám děkuji za slednutí a zatím, ahoj.